Ahoj, vítejte na mobilnet.cz. Do naší redakce před několika málo okamžiky dorazilo z Brusu nové LG G4, tedy vlajková loď výrobce LG pro rok 2015, která byla představena před několika týdny v Londýně a my ji už máme s předstihem na test, ještě než vstoupí na český trh. A samozřejmě vás nemůžeme ochudit o rozbalování novinky, tak se na to pojďme podívat. Vidíte, že LG G4 dorazila v takovéto hezké krabičce, která má takovéto mírné prohnuté prvky, což malinko navazuje na telefon jako takový, který je také mírně prohnutý na přední straně, když samozřejmě ne tolik jako LG G Flex 2, který má tu prohnutou konstrukci opravdu velice výraznou. Telefon, jak vidíte, je designově velice podobný, LG G3 těch změn není příliš mnoho a jak si můžete všimnout, tak my máme v redakci plastovou verzi, ta kožená bude k dispozici až později. Co se týče telefonu, tak vidíte, že je úplně nový. Na přední straně máme ještě takovouto ochrannou fólii, kterou nebudeme ani sloupávat, protože jak vidíte, tak zde je nainstalovaná poměrně dobře. Nijak tomu používání nevadí a měla by nějakých prvních pár dnů a týdnů odolávat škrábancům a chránit trochu více váš telefon, takže ale v tom potom, až se malinko poškrábe ta fólie, tak není problém díky tomuto výstupku sloupnout. Také na zadní straně máme ochrannou fólii, kterou si můžeme takto sloupnout, tak abychom viděli telefon v celé kráse. A také vidíte, že fólie je na těchto zadních tlačítcích, která opět používá netypicky LG pro svůj telefon a na bocích, tak žádná ovládací tlačítka neuvidíme. Zde máme pouze tlačítka pro regulaci hladosti a také vypínací tlačítko, ale vzhledem k tomu, že samozřejmě stejně jako G3 a další LGčka má G4 možnost odemykání displeje i zamykání displeje dvojitým poklepáním, tak komu to nevyhovuje, nemusí vzadu toto tlačítko vůbec používat. No a tady potom už vidíme pokročilý fotoaparát, který je jedním z hlavních lákadel novinky, 16-megový snímač s optickou stabilizací pokročilou, máme tady laserové zaostřování, potom tady máme speciální diodu a speciální senzor pro snímání okolního světla a teploty světla, což by mělo lépe řešit vyvážení bílé. Dosud ale teorie, pojďme se podívat na to, co je v krabičce, co s telefonem dostanete. Jak si můžete všimnout, tak LG nastoupilo na ten neblahý trend, kdy ani k nejdražším telefonům nedodává svoje sluchátka a asi tak trochu předpokládá, že když už budete si kupovat takovýto telefon, tak se nespokojíte s nějakými základními špunty a stejně máte nějaká lepší vlastní, což je asi většina případ z vás. Podíváme se tedy na instalaci baterie, která má kapacitu 3000 mAh a měla by vydržet nebo udržet telefon dostatečně dlouho v chodu. To, jak to ve skutečnosti bude, tak to samozřejmě uděláme a zjistíme až v naší recenzi. Vidíte, že je to v podstatě poslední vlajková loď od posledního výrobce, který má odnímatelný zadní kryt, který je takto plastový, ale vy si budete moci pořídit také kožený kryt nebo koženou verzi, která bude o 1000 korun dražší a k té kožené verzi vždy dostanete zlatý zadní ještě plastový kryt. Baterie nainstalována, pojďme si telefon spustit samozřejmě zadním tlačítkem. Pokud se tady podíváme na to příslušenství, tak tady máme klasicky koncovku nabíječky a potom pouze micro USB kabel. Nic dalšího tady nenalezneme a už se můžeme zaměřit na samotný telefon. Zatímco se nám telefon spouští, tak si můžete tady všimnout blikající LED diodu, která je barevná a která určitě přijde vhod v případě notifikace na události. Na přední straně vidíme krásný 5,5 palcový TFT IPS display, který má krásné rozlišení 2560x1440 pixelů, to znamená, ta jemnost je skutečně ohromná. A vidíte, že si LG pohrálo docela i z rámečky kolem displeje, které jsou poměrně tenké, alespoň teda vlevo a vpravo. Jinak vidíte, že co se týče tlačítek, tak ta jsou až na displeji. My tady všechno ještě přeskočíme, abychom se podívali na prostředí telefonu. Pokud se ještě podíváme na hardwareovou výbavu, tak telefon má uvnitř samozřejmě Qualcomm Snapdragon 808, který má 6 jader a grafický akcelerátor Adreno 418, takže tento telefon by se neměl přehrývat jako ty telefony s 810, uvidíme, jak to bude v praxi. No a uvnitř máme 3 GB RAM a 32 GB vnitřní paměti, ale LG stále zachovává tu možnost rozšířit paměť pomocí paměťových karet, které se vkládají takto, to se ještě ukážeme po sejmutí zadního krytu, který drží, musím říct, opravdu velice pevně. Zde
se potom vkládají paměťové karty, stejně jako micro SIM karta. Ano, LG přechází také na tento nejmenší typ nebo střední typ SIM karty. Naštěstí nepřechází ještě na nano SIM kartu. Pokud se podíváme ještě dále, tak doufáme, že už se mi tady podaří všechno odklikat, tak abychom se dostali na to prostředí. Vidíte, že tady musím odklikat opravdu veliké množství podmínek, se kterými musím souhlasit, a nyní už se nám zobrazuje prostředí nového LG, které se hodně podobá tomu, co jsme viděli u LG G3, ale máme tady vynovené ikonky, všechno je trochu jednodušší, dospělejší a mělo by to být samozřejmě také o chlup rychlejší. A to, jak to bude ve skutečnosti, na to se podíváme až v naší recenzi. No a samozřejmostí je nejnovější Android 5.1, to znamená ne už 5.0, ale už jsme se posunuli dále na 5.1. Uvidíme, jestli tomu tak skutečně je. Tak pokud to tady někde najdeme... Takže tady máme softwarovou informaci a ano, vidíte, je to Android 5.1. Tolik tedy rozbalení LG G4, já jenom zopakuji, že LG G4 se v České republice začne prodávat zhruba na začátku června za předpokládanou cenu 15 990 Kč, což je předprodejová cena pro ty, kteří si předobjednají telefon, ale je možné, že tuto cenu potom zachová LG i dále v případě normálního prodeje. No a pokud si budete chtít pořídit koženou variantu s tím koženým zadním krytem, který vypadá velice elegantně, tak si připlatíte 1 000 Kč na finální 16 999 Kč a s tím, že s tímto koženým krytem vždy dostanete také zlatý zadní kryt plastový, to znamená, že budete mít i zlatou tuto část, nikoli stříbrnou, ale zlatou, nehledě na to, jakou barevnou variantu kůže si pořídíte. My nyní samozřejmě začínáme LG G4 podrobně testovat, takže vy se nás můžete ptát na všechno, co vás zajímá, buď pod tímto videem, nebo samozřejmě v článku. No a v dalších dnech a týdnech se můžete těšit na spoustu zajímavých článků a zajímavostí o novém LG G4 a samozřejmě také plnohodnotnou videorecenzi a plnohodnotnou psanou recenzi. Já vám děkuji za pozornost, to je z LG G4 dneska všechno.